Okay. Čau lidi, tady je Vojta, je tady Teodor, Klára, Adam. A my můžeme jít na prozkoumávačku. OK, na strašidelnou. No tady, že je takovýhle strom, tak bychom mohli to prozkoumat. Kámo, to se hejbe! Kámo, vidíte to, to se hejbe! Kámo, teď klacek? Já tam, OK lidi. OK, kámo, tak tady to je co? Ne. Kámo, já musím zdrhnout asi. Tohle ne. Tady to ne. OK lidi, tak tady to ne. Zdrhej! Pojď! Kámo! Jdeme sem. Kámo. Jdeme do lesíka. Jo, jdem do lesíka. Je. Tak já jdu teda do lesu. Kámo, já něco slyšel. Je taky. Kámo, počkej, musíme jít. Já tady natočím. Takhle les. Nic nevidíte? Já taky ne, že jo? Kámo, tam taky nic není. Kámo, ten fakt nic není. Počkej, kámo! Kámo, vidíte? Kámo! Počkej. Kámo, co to jako má být? Ale kámo, já fakt nevím. Počkej. Tak já se kouknu za ta ruka mezi tím zmizela. Kámo, tady nic není. OK. Co to bylo? Kámo, já si připravím pistol. Kámo, tohle ne. Kámo, se nezmizit, že? Kámo, ale já fakt teda nevím. Kámo, já nevím, co by se mohlo stát. Půjdeme se kouknout někam. Ne, kámo, ne, počkej, tak jdeme. Jdeme asi OK, lidi, jdeme teda z toho lesa. Kámo, vidíte to? Kámo, tam je ruka. Kámo, tam je ta ruka. Kámo, ta ruka se hejbe. A jde to nahoru. Kámo, co to? OK, kámo, ta ruka fakt jde nahoru. Kámo. Kámo, ne, co to je? Já musím jít blíž. Kámo! Kámo, poté schováme se do lesa. Takže, hele, jsme tady OK, lidi, tak tady to se nám fakt nepovedlo. Teďka nás někdo honil. OK. Hej, počkej, kámo, já tady vidím ruku. Co tam, kámo, já se tam... Kámo, tam fakt nic není, počkej, musíme jít. Kámo, počkej, kámo, co se měla ta zbraň. Ta byla Teodorová. Počkej, on bude tady. Kámo, jsi v pohodě? Tam ty... Jo. Prostě jsi tady. Někdo mě unes. Jak vypadal? Takový, jako divnej, strašidelnej, nosnej. Jako radši, kdyby komu byla večer zima. Kámo, ale tady to je fakt divný. O, to je, no. Počkej, kámo, za náma někdo je? OK, lidi, Teodor se asi ztratil. Říkal jsem, že je někdo za náma. To uvidíte až v druhém dílu, tak zatím. Čau.